Jan Lukačevič je student a také pracovník Akademie věd České republiky. Je se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Budeme se bavit o vynálezu nebo o zařízení, které díky vám a vašim kolegům odjede na Mars v roce 2020. Ale teď otázka z jiného soudku. Umíte si představit, jak v osamocení jako jednotlivec opuštěný civilizací pěstujete brambory na Marsu? No, brambory pěstovat neumím, ale uvedu si to představit. Myslím, že bych to dohnal, kdyby už mě tam posílali. Já narážím na film Marťana, na to, jak moc je to realistický obrázek. Realistický je asi z těch všech sci-fi filmů nejvíc. Tvůrci si dali opravdu záležit, aby tam bylo co nejvíce věrných realistických vědeckých faktů. Ovšem jsou tam i některé věci, které pomáhají spíš ději a odchylují se od té reality. Celá ta kniha i film je situován do roku 2034. To už lidé na Marsu budou? Je to tak v plánu. 2033-2035 je teďka v plánu rámcově ze strany americké NASA. Uvidíme, jestli se jim to opravdu povede. Já jsem pochopila, že v roce 2028 už se má stát něco, co lidi k tomu Marsu přiblíží. Co to je? Měla by to být orbitální stanice, z které budou Mars de facto na dálku, i když de facto na blízko sledovat. Jakou roli v tom bude hrát to, co teď děláte vy? To se uvidí na základě výstupu těch měření, která bychom měli připravovat. To znamená, na základě toho, co naměříme, se nejspíš bude nějakým způsobem upravovat ta technika vysílená směrem k Marsu. Můžete popsat, co to je za přístroj? Jistě. Náš přístroj se nazývá Wave Analyzer Module, takže zkrátka VAM, bude asi jednodušší pro používání v tomto rozhovoru. A tento modul má několik vědeckých cílů. No, obecně se zabývají tím elektromagnetickým polem Marsu. A našimi cíly je jak měření vlastností toho zbytkového elektromagnetického pole, tak právě to, co je to populární, totiž detekce těch blesků na Marsu, jak říkáme, tedy elektromagnetických výbojů, které mohou vznikat v těch prachových bouřích. Jedná se jenom o detekci, nebo nějakým způsobem to zařízení potom umí ty elektromagnetické výboje používat? Je to pouze detekce. To zařízení je záměrně navrhováno, aby bylo co nejjednodušší a nemohlo dojít k nějaké zásadní poruše jak během letu, tak po přistání a tom samotném rozbalení. Tedy já jsem viděla ten film Marťan a tam se děly neuvěřitelné věci na povrchu toho Marsu. Co když ty výboje budou tak silné, že vám to tu krabici, pardon, omlouvám se, odpálí? Já si myslím, že tohle to se nestane. My to zařízení koncipujeme de facto na dálkovou detekci. To znamená, abychom byli schopni získávat signály z těch výbojů i na poměrně velké vzdálenosti. I proto ta anténa měří přece 3 metry. Takže myslím, že tohle to nám úplně nehrozí. Jak složité je vlastně dopravit na povrch Marsu takovéhle zařízení? No, pro mě osobně to moc složité není, protože tohle nemám na starosti. To zařizuje de facto Evropská vesmírná agentura, která zaštiťuje celou tu misi ExoMars 2020. Nicméně úkol je to poměrně velký a pracuje na něm stovky lidí, kteří propočítávají tu ideální dráhu, musí navrhnout ten modul jako takový, ten nosič. Takže je to raketové inženýrství. Jaký je ideální scénář? Ideální scénář v tuhle chvíli je, že někdy v létě 2020 raketa odstartuje z povrchu Země a cca 8-9 měsíců poletí k Marsu jako takovému. Zde pak uskuteční ten přistávací modul, ten přistávací manévr a po přistání z té přistávací plošiny sjede ten rover, který má zase hroznou hromadu vědeckých úkolů a na té platformě, na které my máme umístěn ten náš měřící modul, budeme uskutečňovat ty experimenty. To znamená, že ten modul nějakým způsobem komunikuje s tím řídícím střediskem a vy budete dostávat nějaká data. Mm-hmm, jak často? To je dobrá otázka. To v současné chvíli je to stále v řešení, protože ten
datový tok je poměrně omezený a nejsme rozhodně jediným experimentem. Takže to bude i trochu politiky, abychom zjistili, co si vlastně můžeme dovolit. Aha, no já jsem totiž, to, že nejste jediným experimentem, to jsem četla, protože třeba Američané chystají cosi jako Curiosity 2, Mars Rover a také se to jmenuje 2020 a ten ponese třeba na své palubě přístroj MOXIE, který zase má za úkol získávat kyslík z atmosféry Marsu. Jak moc tyhle jednotlivé výzkumné projekty o sobě vědí a třeba i svým způsobem koordinují místa přistání nebo to, co tam budou dělat? Já myslím, že ta koordinace na té nejvyšší úrovni jednoznačně probíhá, ať už kvůli výhodnosti těch jednotlivých letů a těch letových dráh, tak i kvůli tomu, že si potřebujeme vlastně vyměňovat ty vědecké znalosti a nějakým způsobem na nich stavit. No, de facto ten náš experiment je určitou reakcí na to, že žádná z těch předchozích misí neuskutečnila tohleto měření. Takže jste jediní. Takže v tomhle v tom specifickém směru jsme. Jan Lukačevič, student a pracovník Akademie věd České republiky, je dnes hostem Radiožurnálu. Jakou roli hraje při cestě špičkového kosmického vývoje idealismus? Já myslím, že hraje velkou roli, protože přeci jen ten vývoj jako takový je poměrně složitý, je to dlouhodobý proces a kdyby člověk nebyl pevně přesvědčený, že to, co dělá, mu dává smysl, tak by bylo asi složitější se k tomu upínat. No, ale přece jenom musí člověk počítat s tím, že je to vesmírný výzkum a že se třeba neúplně všechno zdaří. Sonda Beagle 2 zmizela nenávratně, nikdo neví, co se stalo. Co kdyby sonda s vaším vynálezem prostě zmizela? Tak by to byla velká škoda. A to je všechno, co mi k tomu řeknete? Ne, tak samozřejmě, že se na tohle člověk musí trochu mentálně připravit. Ale to je prostě risk a to k tomu tak nějakým způsobem patří. Naštěstí to není jediná věc, na které pracujeme, takže těch výzkumů probíhá souběžně několik a vývojů různých zařízení se paralelně uskutečňuje několik, takže ano, samozřejmě je to velká věc, je to x let práce, ale na druhou stranu není to jediná věc, na které děláme, takže bychom byli schopni se plynule přesunout třeba i k něčemu dalšímu. Určitě někoho, kdo poslouchá náš rozhovor, napadne, jak se 26-letý v současné době, ale tehdy kolik, 22-letý, 23-letý kluk dostane ke kosmickému výzkumu? No, trošku oklikou. Já jsem se k tomu dostal skrze vlastní zájem. Nechtěl jsem zůstat u té klasické strojařiny, protože to je takové hodně tradiční odvětví, kde ten progres je už velice pomalý a hodně závislý na těch financích a na tom, jak se to vyplatí. A v tom kosmickém výzkumu přeci jen je potřeba ty technologie vyvíjet výrazně vyšším tempem, aby vyhovovaly tomu kosmickému prostoru, který je značně nepřátelský. Vy jste původně chtěl studovat matfiz? Je to tak. Tak jste od tohoto záměru ustoupil, to se stalo proč? To se stalo proto, že oni nebyli úplně přístupní mému tehdejšímu sportovnímu zapojení. Já jsem hodně intenzivně sportoval a do Prahy jsem se vlastně přesouval kvůli sportu, když jsem dostal pozvánku do Dukly Praha a musel jsem si vybrat, jestli budu chtít trénovat těch cca 18 tréninků týdně a u toho zkoušet matfiz, anebo jestli půjdu někam jinam a tam mi nevyšli úplně vstříc, když to na fakultě strojní ČVUT byly výrazně vstřícnější. V roce 2015 jste dostal možnost zapojit se do výzkumu prostřednictvím Evropské vesmírné agentury. Co bylo vaším tématem? Náš výzkum, zvaný Predator, neboli Pressure Difference Dependency on Altitude Verificator, což je takový krkolomný název, se zabýval vývojem nové měřící metody pro atmosférické lety, respektive pro letecké navigační systémy. Takže my jsme vyvíjeli takové zařízení, které může vylepšit přesnost leteckých navigačních systémů. Vy jste to popsal jako krabici. No, ono těch krabic bylo víc. Ale já tomu úplně omlouvám se, nerozumím. Dokážete mi to jako lajkově vysvětlit? Jistě. Vycházeli jsme z premisy, že s vzrůstající atmosférickou výškou klesá atmosférický tlak a že s dostatečně přesnými senzory jsme schopni měřit tento rozdíl a de facto pomocí složitější výpočtu ho převést do
té výšky jako takové. A když se ty senzory šikovně umístí, třeba na křídla letadla, tak jsme schopni určit náklon právě toho letadla jak do stran, nebo když se umístí na trup, tak naopak je to, jakým způsobem se naklání letadlo špičkou nahoru, dopředu nebo dolů. A z toho se dají lépe určit vlastně, nebo zaměřit tu polohu toho letadla. Takže to má praktické využití. Má, proto jsem to i dělal. Které tady dosud nebylo. Přesně tak. Přesně tak. A pak jsem pochopila, že jste sestrojili ještě nějakou krabici transportní. Jo. A ta je na co? To je kontejnerový modul pro sondážní rakety. Je to takový de facto válec s velkou řadou modularit a cílem bylo vyvinout řešení, které je univerzální pro ostatní vědecké týmy, protože na tady tomhle boxu nebo na tom kontejneru se většinou stráví hromada času, aby se vyvinul pro každý specifický experiment zvlášť. A já jsem měl takovou ambici, že to pro jednu že to vyřeším. A tak otázka je, jestli se to tak opravdu stane. Já jsem de facto nikdy ten koncept nerealizoval. Zůstalo vlastně u toho návrhu a hrozné hromady výpočtů. Ale vlastně bych se nebránil tomu, kdyby se to dotáhlo do konce. Máte na to patent? No, nemám. A to, když vám to někdo zcizí? Já se nedomnívám, že by někdo něco takového chtěl zcizit, protože cílem ani nebyl nějaký jako komerční záměr. Spíš jsem tak nějak jako altruisticky chtěl vít těm ostatním vědeckým týmům vstříc. Praktické využití takovéhle transportní krabice, kdybyste to měl popsat v otevřeném vesmíru nebo někde, kde to bude fungovat? De facto to slouží k zabezpečení konstantních podmínek pro uskutečnění těch experimentů, které jsou uvnitř toho kontejnerového modulu. Takže aby tam byl odpovídající tlak, teplota a podobné věci. A jestli tam budu mít laboratoř nebo tam budu pěstovat hrášek, to už je na mě. Jistě. Jan Lukačevič je dnes hostem Radiožurnálu. Vy musíte mít asi hrozně zvláštní způsob přemýšlení, když vás vlastně napadají takovéhle věci, nad kterými spousta jiných lidí ani z branže nepřemýšlí. Jak to na člověka přijde, takovýhle nápad? Já nic nedělám. Já prostě sedím a tak nějak jako lelkuju a pak koukám okolo sebe, co se tak jako šustne a většinou mi něco napadne. A sedíte v kavárně, nebo sedíte na louce, nebo... Já chodím hodně do přírody, takže vyrážím se do lesa dívat na zvířata, nebo koukám na rostliny. Tam je asi hodně inspirace, jestli jsem dobře pochopila, tak i ta anténa, která vlastně by se měla vysunout z toho roveru, tak vypadá jako součást přírody, nebo jedna z těch variant? No, ta anténa se bude vysouvat z té přistávací platformy. Kdyby byla na tom roveru, tak by to asi bylo trochu složitější ještě vyvíjet. Nicméně jedna z těch dvou studií, které jsem předložil, má inspiraci v přírodě. Já jsem to nazval pracovně jako kapradina. Ona se tak jako rozvíjí podobně jako ten kapradinový list. A ta druhá? Ta druhá je zase láhev šampaňského. To už jste se neinspiroval v lese, předpokládám. Ne úplně, no. Kapradinu si umím představit a lahev šampaňského si umím představit jako zátku, která prostě z té lahve vyletí. Přesně tak. A na té zátce bude právě připevněná ta anténa, takže ji to de facto vytáhne dostatečně daleko od té přistávací platformy. Ale to se musí v té řídké atmosféře Marsu obzvlášť dobře spočítat, ten druhý modul, ne? Přesně tak. Je to komplikované, ale spočítat se to dá. Který z těch dvou modulů, která z těch dvou antén má blíž tomu, aby se to stalo? Tohle je rozhodnutí, které není na mě. Já mám vlastně k oběma tak trochu osobní vztah, takže si nedovedu úplně vybrat. Ale kdybych opravdu musel, tak bych spíš řekl, že ta špuntovka, než ta kapradina. Tým pro expedici ExoMars je teď šestičlenný. Kdo všechno tam s vámi je a co má kdo na starosti? Tak vedoucí toho výzkumu je pan profesor Santolík, technickou ředitelkou je doktorka Ivana Kolmašová, dále se tam podílí na výzkumu Radek Lán a kolega Luděk, to je ostuda. Kolega Luděk, to je v pořádku. Jste mi to odpustí a okrajově ještě další členové týmu, jako pan doktor Souček a podobně. A každý z nás má na starosti něco kousek jiného. Ve své podstatě já jsem zodpovědný za to technické řešení, ten mechanismus jako takový a pan profesor Santolík de facto celý ten koncept vymyslel a bude řešit tu analýzu dat společně
právě s paní doktorkou Kolmašovou a Radek s Luďkem mají na starosti ten hardware a tu elektroniku uvnitř toho našeho měřícího modulu. Právě profesor Santolík řekl, nadšení nového kolegy Lukačeviče je nakažlivé. Když jsem poprvé viděl, jak se mu blízká v očích, připadalo mi, že někoho takového bychom potřebovali na pomoc s návrhem elektrické antény na Mars. To vážně stačí, aby se člověku dobře blízkalo v očích a renomovaný profesor ho vzal do svého týmu, nebo čím si myslíte, že jste ho přesvědčil? No, já bych řekl, že tohle z toho bude hrát nějakou roli, ale upřímně asi pomohlo hodně i to, že jsem měl zkušenosti z těch předchozích výzkumů právě s Evropskou vesmírnou agenturou, protože ty jednotlivé vývojové rámce jsou si do určité míry podobné, takže jsem mohl vycházet z těchto zkušeností a nějak se v tom oboru už další dobu pohybuju, což určitě bylo plus. Co všechno se člověk v tom oboru musí naučit, vzhledem k tomu, že na ČVUT vás asi úplně všechno z toho vesmírného výzkumu naučit nezvládli? No, já jsem se musel naučit skoro všechno sám. V tomhle z tom duchu je tam, krom té v uvozovkách strojařiny a těch technických řešení, pak jde i o organizaci toho výzkumu jako takového a to, jakým způsobem třeba Evropská vesmírná agentura kontroluje ten vývoj toho experimentu pomocí různých reviews a oni mají různé specifické milníky v rámci toho výzkumu, kterým se člověk musí podřídit. No a pak i takovou tu nástavbu, kterou ve škole člověk nezíská, to je ta technická část věci, kdy jde o tu astrofyziku, orbitální dynamiku a podobné věci. Takže jste se učil ve volném čase? Jo. Vy pracujete i na vlastní metodě 3D tisku, ta se ale také týká vlastně podmínek mimo naši zemi, je to tak? Je to tak. Já de facto vyvíjím metodu, která je schopná fungovat lépe v podmínkách té mikrogravitace nebo v tom vesmírném prostoru, protože ten vesmírný prostor není úplně ideální pro 3D tisk v tuhle tu chvíli a přišel jsem s takovým nápadem, jak tuhle to řešit a byl to vlastně i předmětem mojí diplomové práce. Tahle idea přijde s tím, že někdo mluví o tom, jak ti kosmonauti si vlastně pomocí 3D tiskáren budou jednou ve vesmíru tisknout všechny ty součástky, které potřebují, ale prakticky to ještě nikdo neřešil. Tak v současné době na vesmírné stanici na ISS nějaký základní výzkum probíhá, tam jedna tiskárna je, ale mám právě přístup k výstupům NASA a jejich výzkumu tady téhle oblasti. A nebyl jsem úplně přesvědčen kvalitou těch výstupů a rozhodl jsem se tohle změnit s tím, že sám jsem reagoval i na vlastní potřebu, kdy jsem s 3D tiskem hodně intenzivně pracoval v předchozím výzkumu a vyvíjel jsem si vlastní komponenty a navrhoval si je právě pro 3D tiskárnu a říkal jsem si, že můžu spojit vlastně znalosti z toho předchozího výzkumu a s tady touhle myšlenkou. A nějak to přirozeně vyplynulo. De facto i Evropská vesmírná agentura projevila zájem a dostal jsem se do nějaké jako závěrečné selekce s tímhle výzkumem, takže... Když člověk potřebuje nějaké informace od NASA nebo od jiných agentur, Roskosmos a tak dále, jak těžké je získat? Už se vám stalo někdy, že jste nedostal to, co jste potřeboval? Zatím jsem dostal vždycky všechno, co jsem potřeboval. A záleží buď na tom, jak rozsáhlá databáze je, ona NASA má tendenci toho opravdu velké množství sdílet a když to k dispozici není, tak se vždycky najde někdo z výzkumu, právě mám kolegy i v NASA, takže jsem schopný se jich doptat na nějaké konkrétní výstupy. Jste obeznámen s vlastně výsledky vašich českých předchůdců a teď narážím na výzkum a na práci profesora Vojty, autora československého Magionu vlastně. Jsem de facto pan inženýr Vojta sedí na protější chodbě než já, stále u nás působí a on byl jeden z prvních lidí, s kterými jsem se právě na akademii setkal, protože do určité míry navazuju na to, co on pro Československo tehdy dělal a vyvíjel, takže jsme měli několik docela zajímavých rozhovorů na toto téma. Co pro vás bylo třeba v tom rozhovoru inspirací? Nebo co pro vás bylo důležité z toho, co on vám mohl předat? Tak krom těch technických znalostí, tak i ten přístup k práci jako takový a to, v jakých podmínkách de facto ty tehdejší zařízení vyvíjeli. Že i tehda to bylo daleko od toho ideálu a stejně jako teď,
Počkejte, já jsem si myslela, že pracujete v ideálních podmínkách, v moderních laboratořích a tak dále. To se pletu. No, otázkou je, co je moderní laboratoř, ale já si osobně nemůžu de facto na nic stěžovat. Mám tak nějak všechno, co bych potřeboval. Nicméně, když to porovnám třeba s podmínkami zahraničí, tak určitě by se to dalo zlepšit. Jaké je renomé českých vědců v tom kosmickém biznisu? Já myslím, že je výtečné. Jakkoliv jsem tady teď trochu haněl ty podmínky, tak třeba na sondě Solar Orbiter se uskutečně 10 experimentů a 4 z nich mají českou účast nebo spoluúčast. I u nás na oddělení kosmické fyziky jsme jeden z těch přístrojů vyvíjeli. Astronomický ústav Akademie věd vyvíjel další komponentu pro ten systém, takže já myslím, že si stojíme velice dobře. Váš host zmínil, píše Tomáš, že má kolegy v NASA. Kdyby mu nabídli práci, přijal by a odejel by? Upřímně, já bych tu práci nejspíš nepřijal. NASA je sice velice inspirativní a je to naprostá špička v tom našem oboru, nicméně ta organizace je taky hrozně velká, řekl bych, místy až přebujela. Uh-huh. A třeba v rámci té seniority bych se určitě propadl, zatímco tady vlastně dělám to, co chci, to, co mě baví, tak tam by mi nejspíše přidělili nějakou nižší pozici. Tam byste byl 26-letý kluk, který přesně tak. Je po škole. Přesně tak. A věc druhá je, že podmínky teda mají rozhodně nejlepší, takže si dovedu představit stáž, ale dlouhodobý pobyt v Americe, nějaký jako přesun, mě úplně neláká. Hmm. Je vám 26 let, já jsem to tady několikrát schválně zdůraznila. A taky jsem se snažila, abychom společně vyjmenovali to penzum toho všeho, co máte za sebou. A když si to tak vybavím, včetně toho vrcholového sportu, z kterého nakonec sešlo, mám pocit, že jste dítě hyperaktivní. Je to tak, nebo se jenom pletu? Nevím, jestli jsem úplně hyperaktivní. Možná jsem s tím trošku měl problémy ještě kdysi dávno někdy na základní škole, ale... Takže musíte pořád něco dělat, že vlastně máte tu neklidnou mysl, která se neumí zastavit. Já to tak střídám mezi dvěma póly. Buď pořád něco dělám, anebo nedělám vůbec nic. A třeba nevylezu celý den z postele, ale vůbec. Ani se najíst, já prostě jenom ležím. A když ležíte, to vám ta hlava neběží? Nepřemýšlíte o těch anténách a transportních boxech do vesmíru? Já myslím, že pak v té hlavě není vůbec nic, takže... Takže dobrá psychohygiena. No já doufám. Vy máte taky úžasnou kamarádku, která svým způsobem pracuje na tom, jaký psychologický dopad bude mít dlouhá cesta směrem k Marsu na lidi. Co je za tím jejím výstupem? Kolegyně Lucie Davidová pracuje právě na těch analogových misích cesty na Mars a případně výzkumu Marsu jako takovému. A oni se zabývají psychologií té posádky a de facto připravují tady na Zemi mise, při níž těm týmům zadávají různé úkoly a zjišťují, jakým způsobem ta kooperace funguje, jaká je ta atmosféra a skupinová dynamika. A zvládneme to vůbec jednou, ten přesun na rudou planetu? Já si myslím, že jo, všechno se v tom našem oboru tímhle směrem posouvá, takže cílem určitě je rudá planeta, i když dlouhodobě je to stále jeden z kroků k lidstvu jako meziplanetárnímu druhu. A i kdyby to byl jen jednosměrný lístek, letěl byste? Ne, já to tady mám moc rád. Chyběla by vám zelená tráva a procházky v lese. Přesně tak. Jan Lukačevič, zatím stále ještě student, ale už pracovník oddělení kosmické fyziky Ústavu fyziky atmosféry Akademie věd České republiky, byl hostem Radiožurnálu. Děkuju, že jste si na nás udělal čas. Těším se, až bude projekt 2020 přistávat a popovídáme si znovu. Ať se vám daří. Děkuji. Pěkný den. Lucie Výborná přeje, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.